Vy jste ten zahradník. Všichni vás doporučujou. Dobrý den. Můžu s váma mluvit chvilku? Částka je tak vysoká, že vám umožní začít kdekoliv jinde. Ten byl bez směsem nechce pustit auto. Tak vy projet můžete, ale žádný jiný auto nesmí. Sepíšeme to jako oznámení o podezření ze spáchání trestného činu na neznámého pachatele. Nový majitel, nový pravidla. Tohle si přece nemůžete nechat líbit. Když jsme mu to prodávali, tak jsme nemohli tušit, co se bude dít. Musíme to sepsat u nás. Tak koukám, že jste obměnil vozový park, co? Já se nemůžu takhle furt jezdit. Mám na starosti skoro celý okres. Aktuálně se silniční úřad snaží doručit vydané rozhodnutí. To se jim zatím moc nedaří. Tak to sepíšeme. S těmhle si neradnou zahrávat. Tak se ozvěte, jo? Na co čekáš? Tak mu to prodej. Já po vás teď jenom chci, abyste se nad tím zamysleli.